Ahoj, dnes se podíváme na batoh Mission 30 od firmy Max Fuchs. Batoh Mission 30 má, jak už název napovídá, objem 30 litrů, hmotnost je zhruba 1,5 kg a vyroben je ze 420 denier kordura nylonu. Popis detailů začneme, jako vždy, na zádech. Ramenní popruhy jsou pouze velmi lehce polstrované 3D síťovinou, jsou však poměrně široké a anatomicky tvarované. Na horní straně najdeme jednak suché zipy pro provlečení například hadice hydračního systému, dále pak průvleky pro stejný účel a hrudní popruh. Ten je jednoduchý, není možné jej výškově nastavit. Byť je tady více okének, tak popruh je přišitý napevno. V případě potřeby je možné popruhy rychle rozepnout pomocí Fastex přezek a batoh shodit ze zad. Bederní pás je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný Fastex přeskou a je pevnou součástí batohu, čili není odjímatelný. Záda nejsou polstrovaná, jsou však vystužená plastovou deskou a hliníkovými výstuhami uvnitř batohu. Předpokládám, že nepolstrování je dáno tím, že se předpokládá použití přes balistickou vestu. V horní části máme poměrně velké přenášecí madlo a stejná madla i po obou stranách batohu. Mezi tímto zipem a madlem jsou dva vývody pro hadice hydraťáku anebo pro kabely radiostanice. Batoh má na sobě nepřeberné množství různých úchytných bodů, oček a modulární vazby. Modulární vazba standardu PULSE se nachází jednak na bocích. Máme zde dva sloupce, pět řad. Já tady mám uchycenou pouze karabinu. Po obou stranách jsou menší očka pro fixaci ustrojovacích řemínků nebo karabin. Také máme na každé straně po jednom páru kompresních popruhů. Na této straně mám uchycenou pouze propisku. V přední části máme opět dvě řady oček, jak vidíte, s provázanou elastickou šňůrkou, za kterou můžete fixovat třeba větrovku anebo věci, které chcete nechat uschnout, třeba propocené ponožky. Pakliže rozepneme horní kompresní popruhy, můžeme se dostat do bočních kapes, které jsou uzavírány zipy. Jsou relativně ploché, ale pakliže nemáte hlavní komoru batohu nacpanou k prasknutí, můžete do nich nacpat i takto litrovou čutoru. Uvnitř se nenachází žádný organizér. Na druhé straně opět jedna čutora. Tak. Další očka máme i na pršku batohu. Krajní očka jsou o něco větší. Hádám, že to je pro lepší provlékání ustrojovacích řemínků, pakliže byste něco chtěli fixovat přímo na vršku batohu. Máme tu jednu plochou přihrádku. Uvnitř mám poznámkový blok. Respektive plocha je pouze tady nahoře, ale směrem dopředu se zvětšuje. Takže se dovnitř vešlo ještě turniketové škrtidlo, velká lékárnička a teď tu nemám uchycené klíče, ale bylo by to možné díky této plastové karabince. Přístup do hlavní komory batohu je řešen pomocí dvoucestného zipu. Pakliže máme zapnuté kompresní popruhy, je možné zipy otevřít pouze k jejich přeskám a máme v zásadě konvenční komínový vstup do batohu. Pokud přesky rozepneme, můžeme batoh dále rozevírat, až se nám takto veškerý přenášený obsah odkryje.
Tak, já tady mám typicky jednu středně velkou plechovou muniční bednu. A dále tu mám několik kapsiček, které nejsou součástí batohu, ale je možné dokoupit jako příslušenství. Tyto kapsičky vydal Max Hus společně s tímto batohem, můžete použít ovšem libovolné, pakliže se rozměrově vejdou na sucháče uvnitř batohu. Prozatím je dám stranou a popíšeme si zbytek batohu bez těchto kapsiček. Tady mám od Condoru přilepené i pouzdro na zbraň. Tak, jak můžete vidět, tak jeden pás suchého zipu se nachází na chlopni batohu, další takto v zádech a další i po stranách batohu. V zádech máme jednak další plastovou karabinku, máme zde další rozhraní v podobě oček pro přichycení ustrojovacích řemínků a hliníkové výstuhy jsou schované v těchto přihrádkách, v těchto tunílkách a jsou kryté suchými zipy. V přední chlopni na vrchu se nachází ještě jedna plochá přihrádka, ta je poměrně mělká a uvnitř mám čokoládu. Na co bych málem zapomněl, tak v přední části panel suchého zipu pro velkonášivky. Tak, to je prakticky všechno, co se týká vnitřku. Jak můžete tady vidět, tak zipy je možné otevřít ještě více, pakliže rozepneme i spodní kompresní popruhy, tak pod těmito krycími légami zipy pokračují a batoh je možné rozložit zcela na plocho. Tak, na spodní straně batohu máme nepřerušená očka pro fixaci dalšího materiálu. Tak, tolik samotný batoh a teď jenom velmi zběžně ke kapsičkám, které se dají batohu dokoupit. Mám tady několik typů, vezmeme to třeba od nejmenší, zadní strana ze suchého zipu, uzavírání, taktéž suchým zipem. Pro představu o rozměru mám tady poznámkový blok, vařič na tuhý líh, buzolu a tablety na čištění vody. Další kapsička, stejně řešená, pouze o něco větší. Rozměrově pojala dýmovnici a malou lékárničku. Největší z kapsiček má vlastní přenášecí madlo, vypadá to trochu jako toaletní taška. Očka po obvodu, přední síťovaná přihrádka na zip, uzavírání na légu nebo chlopeň se suchým zipem a takto stahování límce jako u klasických krosen. U něj mám pouze tričko, to je zbytečné ukazovat. Tak, konfigurace kapsiček uvnitř batohu je v zásadě na vás. Potom, co jsem vyjmul muniční bednu, je tady místa dost. Tak a všechno máme zase na svém místě. Takže tohle byl batoh Mission 30 od firmy Max Fuchs. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.